vítám vás u druhého dílu Tři johly. Je to druhý díl. Dneska si zase ukážeme Tři johly. A první se jmenuje Guns Io. A máme tady zase skiny, je to od stejného majitela zase Clans Game. A máme tady takovýhle ty skiny. Pak tady jsou takovýhle vylosovací, že on vám tady vylosuje, jestli bude free, nebo ne. Nebo se tady vylosuje a máte to jenom na jednu hru. OK, máme ho tu za reklamu a je tu nějaký, tak jak vidím, takovýhle pan Frankenstein. A tahle hra je o tom, že takhle máte mečíky a boucháte s nima. A tady máte schopnost, já se vám nabítal, a jsem tam měl určitě toho Falauna. A to je prostě jeho, je vaše schopnost. A my si tady dáme třeba zombíka. Pak tady ty slizouni vás takhle osliznou a tady ty vám takhle prostě chodí a dají vám takovýhle věci. Pak jsou tu ještě velký slizouni a musíte se naučit dobře dávat tu. Tohle je ten velký slizoun. Já jsem oslizlej! Já jsem zpomalený. Pojď! To je ten malej, z něho dostanete nějaký skole, pak je tam velký, toho musíte dvakrát bouchnout, aby umřel, ale dávám víc těch, tam myslím, že vám dá víc. Tady je malý slizoun a víte, dostali jsme z něj ty věcičky a my už se můžeme přenést na druhou hru. Tak jo, jdeme na ní. Další hra se jmenuje Mobg Io, je zase od stejného autora. Je o sílení. Ještě jsem moc nezjistil, jak se. Ještě jsem moc dobře nezjistil, mám full. Nemůžu si vzít jinak, jak se ovládá tohle plamenomet. Tímhle se přeměňujou zbraně, OK. O, to je nějaký úklid. Asi vy můžete sjet a oni ne. K tady můžete běhat a... Dobrý den, pane... Pryč. A tady je boudr. Ne, si vezme plamenomet a jdem na něj. Čau. Aha. Další hra. Co to je? Co to je? Soko. Pryč. O. Zajímavý. Ale tohle chci. Dám tě. My jsme se zabili. Wow. To je plamenomet a tuhle tu spanta si ta hodně ubírá. Koukněte se, že hodně ubírá. Sprintujeme. Kde jsou tamhle? Pium, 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 pium. To ubírá hodně. Mohli bychom udělat nějakou challenge. Zmlačíme, tu máš! Martin ubírá teda hodně málo. Jakože se divím, že Martin ubírá málo. To je docela jasný. Ne, on mi vzal tu pistolku, která tam byla. To jsem asi měl na co. Sasa, pozor, ksový. On je tady schovaný ve ksový. OK, můžeme se přemístit na další hru. Tahle hra se jmenuje Brutal Io. Jdeme na ní. Počkáme, jestli jsem to pochopil, tuhle hru jsem vůbec nepochopil, když jsem si to stáhnul a čekáme. Tak jo, tahle Brutal Io. Mě to zkusila a ano, máme tady ocásek a ten ocásek je kůla. Píchavá. A ano, musíme si ho dát na sebe a nějak si ho zvětšuje. Ale jak?
co je tohle. To se raději nebudu dotýkat. Tohle se jako máme sežrat, dotknout a jo, tady žereme. Ten, jak se jmenuje? Je pátý? No, už ne. Jo, a pak budeme mít takhle velkou kuličku. Ok, už to docela chápu. Zabij ho. Ale je docela těžký zabijet z tohohle. Mou kuličku, pam, pam, sežel tě. Zabij ho. On má velkou kuličku. Ok, jsme nasetli a máme jinou barvu. Ham. Ne! To je dobrá hra, ale hodně těžká. O, no, neutíkejme. Sakra! To je King! Jak prostě, ahoj! Chce zabít mou velkou kuličkou! A prostě najdu. Já jsem takhle malej. Tak navezeno. Zabít toho. Musím se to naučit hrát, jak správně házet kuličku. Hoj! Sakra, kuličku potřebuju. Tohle hra je těžká. Dost těžká. A mám lagy. Zabiju tě. Proč nezabiju nikoho, kde je AFK? Kulička. A mi připomíná, že jsme jako spelmě. Zabij ho! Aha, to si přitáhne tu kuličku. To jak se tu točí, to musím někdy vyzkoušet. Přitáhni si. A jde sem vlaždil stroj, sakra, na tebe to asi nepoužiju. Tahle hra mi nejde. OK. Asi nejmín jsme si zahráli tu. Nebo prostě. Mohlo by to být konec tohle videa, jestli se vám video líbilo, udělejte like a ahoj.